V Hlučíně se představily nádherné lilie. Jsme připravili akci výstavu, mezinárodní výstavu lilií a vystavují tady vystavovatelé z Polska, Slovenska a členové Irisu Hlučín. Nadšení a pečliví pěstitelé byli nejen v českém, ale i mezinárodním zastoupení. Je tady asi 150 odrůd lilií ve 120 vázách. To znamená, že některé jsou přímo jako vystavené, ale hodně je i ve vazbách. A tyhle ty aranžma připravili členky Irisu Hlučín a spolku Sousedy 55+. Zde jsme měli strach z toho, že nebude nic. Nakonec jsem přivezl asi 25 lodych od Nitry, dalších zhruba 30 tady z příhraničí Polska. Pak nám tady přijeli Poláci ještě z větší vzdálenosti. No a dali jsme dokupy svoje věci nakonec, přece jenom nějaké, takže nedopadlo to snad tak nejhůře, doufám, že navštěvníci budou spokojeni. Na výstavě se prezentovaly známé i méně známé druhy těchto rozkvetlých skvostů. Vystavených květin bylo obdivuhodné množství a jejich krása i vůně zaplnily prostory Červeného kostela. Návštěvnost máme velice dobrou, věřme, že ještě přijdou lidé, protože mají rádi květiny, mají rádi lilie, vychutnají si jak barvu, tak ale můžou si ji přivonět, která nejvíc voní, a budou mít velice pěkný zážitek z návštěvy výstavy lilií. Já jsem moc rád, že spolek Iris pořádá tyhle ty pravidelné výstavy, ať už jsou to lilie nebo nějaké jiné květiny, jsou nádherné. Součástí výstavy byla i soutěž v aranžování a vítězky byly posléze vyhodnoceny a oceněny. Od rána tady byla nějaká soutěž v aranžování, už tady vidím první, druhé, třetí místo, takže taky moc děkuji těm, kteří se zúčastnili té soutěže. A to je paní porotkyně z Polska. Všechny tyhle lilie, co jsou tady kolem, a ostatní aranžma jsou moc pěkně udělané. Já můžu jenom chodit a koukat, já sice zahradu doma velkou mám, ale nemůžu se asi označovat za pěstitele, protože mi se na zahradě daří teda jenom plevelu, ale sem tam něco vyroste a potom větší radost z toho, když se to podaří. Každá lilie byla doplněná svým druhovým názvem. Veřejnost, včetně představitelů města, si vystavené květiny prohlížela ze všech stran, stejně tak mohla obdivovat i vkusné vazby a aranžmá. Lilie se řadí podle tvaru květu a místa, odkud pocházejí, do různých skupin. My tady máme zastoupené skupiny, které momentálně kvetou, protože některé už odkvetly. Kvetou asijské lilie a ty se zase dělí podle tvaru květu, že mají květ nahoru, do boku nebo dolů, těch tu máme nejvíc. Pak jsou tady lilie ze skupiny takzvaných čínských hybridů. To jsou buď trubky, anebo květy, které mají takové velké turbány nebo hvězdice. Ty voní tady tyto, ty asijské nevoní. A pak ještě tady máme několik takových mezidruhových křižení. Celkem se nám tady sešlo letos 160 lodych. Během výstavy byla kromě vizuálního zážitku také možnost získat cenné informace, jak si tuto nádheru vypěstovat ve vlastní zahradě. No, co se týká pěstování lilí na zahradách, není to žádný velký problém. Je třeba akorát vědět, jestli ta lilie má ráda alkalickou půdu nebo kyselou půdu, protože některé ty lilie se musí pěstovat v rašelině. Většina těch lilí je mrazuvzdorných, ale bohužel ty nejkrásnější, takzvané orientální hybridy, tak ty nejsou zimovzdorné, tam je to trošku velký problém. Oni vydrží třeba z mrazy až do -5, ale nevydrží ten mráz, když jsou ve vlhku. A pokud lidi chtějí mít pěkné kytky, tak si myslím, že u těch asijských hybridů najdou spoustu barev, tvarů, velikostí, a nebo i u těch čínských, tam není to problém. U těch čínských je trošku problém té vůně, protože jestli si to chce někdo vzít k řezu domů, tak ho potom manželka s tím obvykle vyžene, nebo to bude muset strčit někde na balkon, protože se u toho nedá spát. To je opravdu těžká, intenzivní vůně. Je to takové pohlazení na duši, protože těch kytiček nám trošku ubývá, každý se snaží nějakým způsobem to naše životní prostředí zlepšovat, a ty kytičky to nejenom zlepšují, ale i zkrášlují, takže všem moc děkuju. Pokud je třeba, tak
ať se obrátí lidi na některého člena Irisu Hlučin, určitě poradíme, protože v podstatě každý z těch členů se zabývá pěstováním lilí. Z Hlučína Radana Doležilová.